No tak protože si vážím pana Krause a hlavně fandím tady tomuhle tomu pořadu, fakt se mi to líbí. A já mám rád adrenalin. A mám dojem teda, a nejsem úplně v pohodě, protože jsem viděl těch pár pořadů a pan Kraus teda dokáže jako trošku tím správným způsobem šít, ale je to pro mě výzva, já se moc těším. Takže asi proto, tak jako jsem spíš mě to zajímá a jsem zvědavej, no. Vůbec ne, protože si myslím, že pan Kraus není takový ten fádní a neptá se na úplně takový ty otázky, na které jsem odpovídal už tisíckrát, že jo, jak jste se dostal do divadlu a tak dále. Ale nevím a těším se, ale na co se může ptát, tak asi se bude ptát tak třeba na můj život. Trošku ho se možná bude zajímat, nebo nebude, nevím. Ale no, on asi něco vyšťourá, já si myslím, že hlavně je připravený, pochopitelně, že jo, jak jsem si všiml, tak on teda má to všechno v merku. Ale kam to bude směřovat, netuším. Jo, asi jo. Mě by zajímalo, protože máme koně doma. A já mám strašně oblíbený film Lišáci, myšáci, šveničáři, tak nějak to bylo. A vím, že tam teda výborně jezdil na koni. Tak by mě asi zajímalo, jestli teda, a jsem si asi vědom, že to byl on, že jo, že fakt jezdil on. Takže jestli třeba se dál tomu nějakým způsobem věnuje, jestli se občas ještě sveze nebo ne. To je asi jedna věc, která by mě zajímala. A druhá věc by mě zajímala, jestli ho nějakým způsobem to herectví ovlivňuje v jeho životě soukromém. Protože já jakožto zajíček a začínající, si ještě úplně netroufám říct herec, tak mě zajímá, jaký to má třeba potom následky. Jako, protože vím, že spousta lidí, já nevím, je v léčebnách, že jo, a tak dále. Spousta lidí má kupu dětí. A jak říká Bolek Polívka, že má asi 4 děti a každý mu dopřál svou maminku. Ne, tak ale, takže asi tak, no, to by mě tak třeba zajímalo. Těším se, já se těším strašně moc, protože já mám rád lidi vtipný, mám rád lidi průderní a inteligentní.